Olympijská příprava, jo. Míro, jo. Anna Tomanová, červený rok, běží minuta. To je prostě strašný. Míro, zamávej nám do kamery. No jo. Udělejte nějakou scénu, ne, aspoň. Budete slavný, no. Míro. Ještě jsi to neviděl. Jak stáhnul ocas, ne? Jak stáhnul ocas. Se podíval. A na další zápas číslo 25 do ringu číslo 2 se tedy teď se neusvědčí z toho důvodu, že Kateřina Ježková zranění vzdává. Takže omlouvá se Marie Kulhánková kvůli zranění vzdává. Míro! Kateřina Ježková. Dobrý, no. Musíme... Takže zápas číslo Unavená z toho. Děj nám nějakou pózu, Míro. nastoupení dává Alena Pavlusová. Na památku.